Tak pozvání jsem přijala, protože je to pro mě obrovská čest. Myslím, že show Jana Krause je naprosto báječný pořad. A jsem moc ráda, že jsem tady. Takže protože to prostě byla čest. Tak podle jeho researchisty tuším, na co se bude ptát, ale úplně přesně samozřejmě těžko říct, co ho napadne. Možná bych nějakou našla, ale těžko říct teď takhle z hlavy. Těším se hodně, ale jsem teda hodně nervózní, no. Uvidíme, jak to bude vypadat.